Ahoj, tentokrát si zahraju hru Mars Terraformace. Nebudu vysvětlovat zase, jak se to hraje do detailů, protože o to jsou jiný videa. A rovnou začnu. Takže jenom tak stručně, o co tady jde, co jsem si vybral, co se má udělat. Mám tady korporaci, která se jmenuje Ecoline, za tu hraju. Ta mi dává do startu 36 korun, nebo peněz, nebo kreditů, nebo jak se tomu říká. A upravuje mi produkci, že začínám hned na dvojici, jinak bych začínal všude na nule. A zároveň mi dá ještě 3 jednotky rostlin. Což jsem si nedal, takže já si to dám. Tak. Její schopnost je, že za 7 rostlin si můžu umístit jeden les někam na Mars. Normálně to je za 8 rostlin, takže to je taková sleva. No a já musím zvýšit obsah kyslíku na Marsu na max, zvýšit teplotu na plus 8 stupňů a umístit tam všechny oceány. A to všechno musím stihnout za 14 generací. Jsem tady v první generaci. Hraju to po čtvrtý a předtím se mi to ani jednou nepovedlo a přijde mi to až skoro nemožný. Ale dokonce jsem se někde dočet, že to jde dohrát i ve druhém tahu. Podle toho, jak vám ty karty chodí a jak se to všechno kombí. Nezjišťoval jsem, jestli je to pravda, ale docela bych tomu i věřil. Každopádně já předpokládám, že zase skončím prohrou. Do začátku si mám vybrat 10 karet a z těch si koupit za 3 koruny jednu vždycky, kolik jich chci. Já už jsem si, protože to trvá většinou dlouho, než se člověk rozhodne, co chce, takže já jsem si tady vybral tady ty 3, ještě jsem si je nekoupil, ještě je musím zaplatit, takže to je 9. Tohle je za 10, vrátím korunu. Tohle je za 10, tohle je za 5 a tyhle ty nejmenší jsou za korunu. To je moje jmění. No a já jsem si vybral hutě, kde když zaplatím 4 energie, tak dostanu jeden titán, to je tohle, a můžu zvýšit kyslík o 1. Jenže 4 energie, já mám 0. 0 produkce energie, žádný tady nemám. Je hrozně moc, takže to mám spíš do budoucna, ale já jsem si tady ještě vybral jadernou elektrárnu, která mi sice sníží produkci peněz o 2, ale přidá mi produkci energie o 3. Takže to bych taky do budoucna mohl použít. Možná je to chyba, že jsem to kupoval a šetřím si na horší časy. Měl jsem si třeba nechat jenom. Vlastně to bych tuhle kartu taky nepotřeboval. Tohle jsou asi dobrovolníci, který nestojí žádný peníze, ale udělají mi slevu na další kartu, kterou zahraju 8 korun. No ale vybral jsem si to takhle. No, jak říkám, hraju to teprve po čtvrtý, takže ještě nemám ty správné taktiky, ani neznám všechny ty karty, co dělají a co jak kombit. Takže vzhůru do prohry. Tohle si teda nechám. A co já můžu tady udělat? Takže já můžu, tohle nemůžu, protože nemám 4 energie. Jadernou elektrárnu nemůžu postavit, protože nemám produkci peněz na dvojce aspoň. A tohle nemá smysl používat dobrovolníky, protože žádnou další kartu nezahraju. Takže já v tomhle kole nebudu hrát žádný karty. A co bych ještě mohl? Ještě tady můžu zařídit tady ty věci. Za zahozenou kartu dostanu 1 korunu. Za 11 korun si můžu zvýšit produkci energie o 1. Za 14 můžu zvýšit teplotu. Za 18 umístit oceán. Za 23 umístit les, který mi zvýší kyslík. A za 25 město, což nemá smysl při hře jednoho hráče, maximálně, že bych chtěl, aby mi to vydělávalo o korunu víc, což se mi nevyplatí, protože to budu mít zpátky za 25 generací, ke kterým se nemůžu dostat při hře jednoho hráče, když to končí u 14. Tady na ty věci se nehraje při solo hře. A co se ještě může dělat? Nemůžu teďka nic moc, protože jsem na začátku, takže já můžu akorát ukončit fázi akcí, co dělám teď. Teoreticky mohl bych si tady koupit třeba tu produkci, zvýšit produkci energie, že nevím, za 11 jako platit jen tak. Já to asi nechám když tak na další kolo. Takže ukončím fázi akcí a půjdu do produkční fáze. To znamená, že dostanu peníze. Peníze dostávám tak, že tady mám 0, takže nic, ale rating teraformační mám 14, takže dostanu 14.
nula dostanů, nula titanů, tohle je nářadí nebo stavba. Takže tady mám taky nula, nula titanů. Tady mám ale dvě rostliny dostanu. Nula energie, nula tepla. Takže to je produkce. A tím končí jedno kolo. Tohle bylo první, je takový kratší, protože je ochuzený o první fáze. A teďka začíná další, to znamená, že si posunu. Už jsem ve druhé generaci, ještě jsem nic neudělal. Vemu si tady čtyři karty. A vyberu si, který si chci koupit. Za 3 koruny stojí jedno. Takže co dělá tato loděnice na vestě? Zvyšuje mi to produkci titanu. Titan se dá použít jako peníze za 3 a tady ty kladiva za 2. Ale jenom pokud to ta karta umožňuje. Tato třeba umožňuje platit kladivama. Takže zvyšte svou produkci titanu o 1. No, to je pěkný, ale já nevím, jestli titan budu potřebovat k něčemu. Potom radiochemická továrna, ta umožňuje snížit produkci energie a dostanu terraformaci o 2 vejš. To asi nechci. Sice by mi to vydělávalo o dvě koruny za kolo víc peněz, ale to mě asi nevytrhne. Když to stojí 8. Ale zase, kdybych zaplatil tohle, dobrovolníky použil, ty dávají slevu 8, takže bych to měl zadarmo. No, zadarmo. No, celkem by mi to vydělalo nějakých přes 20 korun, to asi za celou hru. No, jenže stejně, nemám tu energii. No, pak je tady kometa, drahá, 21, ale mám na to. A co to dělá? To je jednorázová akce, červená karta. Přidává to teplotu, ale sníží mi to, jo, nepříteli to sebere 3 rostliny. Což by šlo, protože nepřátelé, já tady sice žádnýho nemám, hraju sám, ale když hraju sám, tak je to jako kdybych hrál s ostatníma a můžu to komukoliv jako sebrat. Takže tohle bych mohl použít. Jenže je to docela drahý, za to, že zvýším teplotu o kousek, o 2 stupně, teďka je tady minus 30. No. A pak je tady tohle, koncese na těžbu. To znamená, to je nějaká komplikovanější karta. To znamená, umístěte tuto destičku terénu na pole poskytující bonus oceli nebo titanu. Zvyšte svou produkci daného zdroje o 1. Jasně. Takže tohle mi zvýší produkci o 1. To bych asi použil. Takže tohle si vemu a tuhle kometu jako za 20 korun zvýšit, to se mi asi nechce. Tohle je spíš dobrý, když se hraje pro víc hráčů, že to sebere ty 3 rostliny někomu cizímu, že mu tím jde uškodit. Ale takhle, když mu nejde uškodit, tak za kolik já si tady můžu zvýšit kyslík? Asi normálně můžu zvýšit kyslík položením stromů za 23, to je jenom o 2 dražší. A ještě za to můžu získat tady nějaký bonusy, takže tohle je úplně napart, takže tohle nechci. A tohle si koupím za 3 teda. Tak. Takže to mám tu kartu. No a teďka můžu používat karty. Kolik tady mám? 2, 4, 5. Ještě 2 potřebuji, abych mohl umístit les. Takže kdybych použil dobrovolníky, sleva 8, tak tohle by mě stálo jenom korunu, takže to udělám. Použiju dobrovolníky a mám slevu 8. Pak chci použít koncese na těžbu. To znamená, že to stojí 9, takže mě to stojí korunu. Si dám někam sem. To je jednorázová akce. Ale potřebuji ji mít na očích. Takže já potřebuji ještě speciální destičku. První, co dělám, tak pokládám speciální destičku. A kam ji mám položit? Na pole poskytující bonus oceli nebo titanu. Tak ocel nebo titan. Ocel, kladiva. Já tomu říkám kladiva. Takže ono to po mně chce nějakou speciální destičku. Tady musím ještě vybalit. Vybalit a najít. Ježiš, těch je ještě. To je taková hromada destiček. Protože se tam v životě nemůžu ani snad vejít na ten Mars. No a ještě mám zhůru nohama, takže nevidím ty jejich značky. Jaká to byla značka? Skřížený kladiva. Kladivo s lopatou, jo, to je ono. Tak a teďka to můžu umístit někam, kde mi to poskytuje buď
ocel anebo titan. Titan teda, jak jsem říkal, asi nechci nějak zvlášť, takže radši tu ocel. Tyhle karty jdou platit ocelí. Takže někdy, kde mi to dává dvě ocele třeba, anebo karty mi to dává jenom tady a tam můžu dát jenom oceány, takže tady mi to dává dvě ocele, takže sem to dám. A dostanu dvě ocele. Takhle. A zvýší mi to produkci ocele o jedna. Tak. To bylo tohle. Dál, tohle nemůžu, na to nemám energii, tohle nemůžu, na to nemám peníze. Takže můžu jít akorát tak do dalšího kola, nebo tady ještě něco použít. Ale to se mi moc nechce, protože... kdybych si koupil tu jednu energii, bude mi to na něco? Nebude. Protože ty energie mi tady nezůstanou, oni se každý kolo přeměnějí na teplo. Abych zase něco neprošvih. No to, když tak můžu dohnat, no. No takže já musím jít do dalšího kola. Respektive do další fáze, to je produkce. Takže kolik, já mám pořád 14 korun dostanu. 10, 12, 14. Tady už ale dostanu jedno kladivo, jednu ocel. Tady nic, tady dva stromy. A dál nic. Jo, tak to byla produkce. A teď jdu na další kolo. Takže už jsem ve třetí generaci. To znamená, vemu si zase 4 karty. Co si koupím? Nitrofilní mech. Sebere mi to dvě rostliny, ale zvýší mi to produkci rostlin o 2. To rozhodně chci. Generátory magnetického pole. Sníží mi to produkci energie o 4, tak to už na to tady jednu kartu mám. Ale tam je, nežere produkci, tam je žere jenom ty jednotky. A ještě by mi něco, počkat, když je to takhle drahý. 4 jednotky energie. Přidá mi to produkci dvou rostlin. A posune terraformační rating o 3. To mi přijde nějak jako moc extra. Takže tohle to ani vyložit nemůžu, protože to vyžaduje postavený dvě města. A jinak co se týká tady těch měst a lesů, tak já jsem ty základní, co jsou tady od začátku hry, označil svojí kostičkou. Aby bylo jasný, že nejsou moje. Normálně se to dělá totiž tak, že to, co si tam člověk dá, tak si označuje, kromě lesů, myslím. Nebo kromě oceánů, ty se neoznačujou. Takže já jsem to udělal tak, že si označím to, co není moje, a teď všechno, co už tam budu dávat, tak nemusím označovat a vím, že co je nevoznačený, tak je moje. Takový invertovaný výběr. Takže antiradiační obleky. Na plánu musí být dvě destičky města, jsou. Zvyšte svůj příjem o 1. Stojí to jenom 6, to bych si asi mohl koupit. Jako já zaplatím 6, teď abych si to koupil, zaplatím 3, takže mě to bude stát 9. A aby se mi to vrátilo, tak musím, abych byl na nule, tak musím se dostat až sem. A tady mi to teprve začne vydělávat. Takže mi to vydělá 1, 2, 3, 4, 5. 5 korun mi to vydělá za celou hru. No tak to nemá asi smysl. To nechci. Tak a tohle to oblast tepelných vrtů. Přidá mi to 4 produkce tepla. To se mi líbí. Teplo se dá na něco použít, na zvyšování něčeho, tohle. No to ne, nedá. Já nemám nic na zvyšování teploty. To nějaký pece bych měl koupit nebo tak. No ale to se mi líbí. To si asi vemu. Jo, můžu, no. Tady za 8. Já věděl, že to nějak takhle funguje. Za 8 tepla zvyšuju teplotu. Tak to chci. Takže tyhle dvě chci. To máme 6 korun musím zaplatit. 5, 6. A jsou moje. No a teďka můžu tady s nima něco vymýšlet. Já chci tyhle dva rovnou použít. To znamená, že já zaplatím. Jo, a tenhle ten mech, mně se to zdálo nějaký moc hodný. Tenhle vyžaduje položený už 3 oceány. No, tak to nemůžu. To jsem přehlí, takže aspoň použiju tohle z toho. Ty tepelný vrty. Takže zaplatím 20.
a potřebuji zase speciální destičku. A umístíte tuto destičku na pole vyhrazené pro oceán, ale zvýším si nejdřív tu produkci o 4. Tak a teďka někam, kde se mi to nejvíc, tady jsou oceány, které mi dají 2 karty, to by bylo dobrý. Nebo mi můžou dát 2 lesy, respektive 2 zelené jednotky. Takže já asi vemu ty karty. Ale počkat, jak je to tam napsaný. No, pro oceán, jasně. Takže sem to dám. To mi dá 2 karty. To se bude hodit. Takže 2 karty zadarmo. Co pak to tady máme? Podzemní město. Tady mi všechno chce snižovat produkci energie. Nechci. A přidalo by mi to aspoň akorát produkci 2 kladiv. Nechci. Tohle vyžaduje vědu na úrovni 3. To je právě, se pak tady sčítají ty hodnoty těch karet, co jsem vyložil. A tady mám akorát hodnotu jednoho kladiva. A tohle potřebuje 3 vědy, takže to mám smůlu. A co by to dělalo? Dělalo by to akce, mohl bych na tom provádět akce a dobírat si 2 karty do ruky. To je ale dobrý. Že tady je největší problém to, že já nemám ty 3 vědy, no. A já jsem si na to jednou šetřil, že si to schovám a pak ty 3 vědy nazbírám, a já jsem je nenazbíral. Takže já to zahodím, i když je to super karta. Že já nic nemám. No tak když nic nemám, tak aspoň nemusím nic platit. Jo? Takže musím vymyslet něco dalšího. Tohle to jsem vlastně použil, takže tohle to má být tady. Už mám 2 kladiva, tak. No takže tohle to nitrofilní mech nepoužiju, jaderná elektrárna nepoužiju. Takže z tohohle nemůžu použít nic. Že bych položil teda aspoň ten oceán jeden, bude mi to k něčemu. Kolik mám tady, to je 2, 4, 6, 7, takže já můžu na to zaplatím, abych se někam pohnul. 2, 4, 5, 6, 7 a umístím si tam někam les. Les můžu umístit vedle vlastních destiček, pokud je to možný. Já tady vlastní destičky mám akorát tyhle ty, to nevím, jestli se počítá jako vlastní. Ale bude, řekněme, že jo. Ne, nepočítaj, nemají tam čtvereček, protože ty, co se označujou, tak nemají v prostředku čtvereček. Takže já mám tu výhodu, že si to můžu umístit kam chci. No, takže já chci, když to dám... Asi, abych dostal 2 zeleně zase, nebo kladiva. Tak já to šoupnu asi na... Nebo tamhle kartu bych mohl dostat. Já si asi vemu kartu, když žádnou jsem si teďka nekoupil, tak takhle. Tak a když se umisťuje les, tak to znamená, že se zvýší obsah kyslíku o 1. A mně se zvýší terraformační rating. A dostanu tu kartu. A dostal jsem velká přehrada. Vyžaduje ale 4 oceány. Já tam nemám ani jeden. No. A zvyšuje mi to produkci energie o 2. Je 4 oceány. Já snad ten jeden oceán postavím, když tady nemůžu nic dělat. Protože asi jo. Kolik to stojí? 18. Ty vado, to je drahý. Takže dám tady 20. 2 si vemu zpátky a oceán šoupnu zase někam. Že bych si tady, abych dostal zase kartu, asi jo. To je poslední pole na Marsu, tady ještě dává karty, ale tam nemůžu dát oceán, takže já ho dám sem. Oceán nic nezvyšuje, což je škoda a dostanu kartu. Mám tady vzhůru nohama, musím se na ní dívat takhle hezky. A dostal jsem raketoplány. Jenže, abych to mohl použít, tak potřebuji mít produkci kyslíku minimálně na 5, takže to mi teďka na nic. A jinak, co to dělá? Zahrajete-li kartu z kategorie vesmír, máte slevu 2 koruny. No, tak to je mi na nic. Takže já můžu jít dál. Peníze už skoro nemám, takže toho tady moc neudělám.
Žádný věci, co bych tady mohl na něco proměňovat, taky nemám. Takže já jdu na další fázi a to je produkce. Dostanu teďka teď už víc peněz, 15. Tady dostanu jedno kladivo, dvě zeleniny a čtyři tepla. Tak a můžu jít do dalšího kola, který začíná líznutím 4 karet a výběrem toho, co si koupím. Ten tohle stojí korunu, to bude nějaká blbost. Zahrajete-li kartu z kategorie země, to je tohle, máte slevu 3. To je pěkný, to si asi vemu, protože to stojí jenom korunu. Žádnou zemi tady jinou nemám, tady. No, tak to si koupím. Nemám sice žádný plán s tím, ale líbí se mi to. Tak, výzkumná stanice. Zahrajete-li jakoukoliv kartu, máte slevu 1. To je dobrý. Jenže to stojí 18, že jo, zase. Kolik já budu hrát karet? Řekněme 10, 15 karet. Možná víc. Dobře, tak kdybych hrál 15 karet, možná 20. Tak se mi to zase nevyplatí, když zaplatím 18, že jo. Tak to nechci. Jako vyplatí se to v odvále. Nebo, počkám. Když se to skoro nevyplatí, ale zase mi to přináší tady vědu. Ne, nebudu, to je moc drahý. Jsem skoro na mizině. Tak co je tady? Dovoz skleníkových plynů. Zvýší produkci tepla a obdržím 3 jednotky tepla. To je zajímavý. S tím už by se něco dalo dělat, aspoň bych mohl pořádně zvyšovat tady teplotu. To asi jo, to asi chci. A mravenci. Odhoďte jednu jednotku mikrobů z karty libovolného hráče a položte ji sem. To je akce. Můžu dělat každý kolo. Jenže k čemu to je? Za prvý, musím mít obsah kyslíku minimálně 4%. A výsledek toho je, že za mikroby na konci hry dostávám body, takže to mě vůbec nezajímá, protože na body nehraju. Tady hraju na to, abych to dohrál. Což se mi nepojede. Takže tyhle dvě si kupuju, to je za 6. 5, 6. A teďka co teda budu dělat? Já budu... Tady to zaplatím za... Tady ty tři věci můžu... Tady ty dvě věci můžu dělat. Nejdřív zaplatím tohle, korunu. To je modrá karta, ta má nějaký efekty, takže tu si musím nechat víc viditelnou. Možná bych ji se mohl taky nějak nacpat a nechat tam jenom mezeru. Tak. A když teďka budu hrát dovoz skleníkových plynů, což je typ země titan, a já na zemi mám slevu 3. Takže budu mít slevu 3. To znamená, že já zaplatím jenom 4. Tak, sleva 3 a zvýším si produkci tepla o 1, jsem na 5 a dostanu 3 jednotky tepla. Tak se mi to líbí. Nesmím si překrýt ten efekt tak, abych ho viděl, že tady mi to dává slevu. Tak co tady mám dál? Nemůžu něco použít. No, zahraju-li kartu vesmír, mám slevu, to nechci, vůbec to snad zahodím. Můžu zahodit kartu za korunu. Tohle potřebuje oceány 4, tohle oceány 3, tohle produkci peněz a tohle potřebuje energii. No, takže nic, tady z toho nemůžu dělat nic. Já bych mohl ještě 2, 3, 4, 5, 6, 7, takže tohle mi nevyjde. Potřebuji ještě jedno, abych mohl zvýšit teplotu. A kolik mám? 11. 11. To mám tu energii, bych tady mohl aspoň generovat. Já to asi udělám. Aspoň, ať se tady něco děje. Takže platím a zvyšuju. Stavím elektrárnu, zvyšuju si produkci
energie o jedna. Tak a jdu do dalšího kola. Už pátá generace. Třetinu mám za sebou a ještě nic nemám. Počkat, ještě nejdu. Ještě musím udělat nejdřív produkci a pak jdu. Takže nejdřív produkce, to je 15 korun vydělávám. Vydělávám jedno kladivo, potom dvě rostliny a počkat, kolik? Pět tepla. Tak a teď jdu do dalšího kola teprv. To znamená zase nová nabídka. Co si budu kupovat za projekty? Izolace. Sníží mi to produkci tepla, zvýší mi to produkci peněz o jedna. Kolik tady potřebuji mít tu produkci? Dva, že jo? Abych to mohl použít jasně. Takže já to asi koupím, tohle. Sice se mi to moc nelíbí, ale zvýší mi to produkci peněz, kterou potřebuju. Tohle mi taky zvýší produkci peněz. Farmy v oblasti Noctis. Teplota musí být minimálně minus 20. Tady je trochu zmatený to, co je minimální a maximální teplota. Já bych řekl, že pokud je to stejný jako u kyslíku, minimálně 7, tak minimálně tam musím dojet. Takže minimálně minus 20 je, že musím minimálně dojet sem, nebo vejš. Takže tam ještě zdaleka nejsem. Ale zvýšilo by mi to produkci peněz a dalo by mi to dvě rostliny. Želvušky. To umožňují získávat body, to nechci. Investiční úvěr, sníží mi to produkci peněz a dostanu 10 peněz. To je normálně asi dobrý. A je to typ země a na typ země mám slevu. Takže to je zadarmo. Slevu 3 a stojí to 3. To je zadarmo, jenže já mám malou... Takže já si to nechám, když je to zadarmo, jenže musím stejně za to zaplatit 3. Abych si to koupil. Já zaplatím 3 a pak mi to vydělá 10, ale sníží mi to produkci, takže já nevím, já to nechci. Tak, farmy v oblasti Noctis. Teplota musí být minimálně minus 20. No, to by se mi líbilo. Že to je daleko, ale já to tam dostanu za chvíli, tu teplotu. Já si to asi nechám. Dobře, jak zase si kupuju karty dopředu místo, abych žil dneškem. Takže potřebuji 6. Takže si vrátím 4. A teďka mám tohleto i s tímhle. Tady bych prodal nějaký karty, který nechci. Řekněme, že nechci tohle letadlo, takže to prodám. Dostanu za to korunu. No a co tady s těma novýma kartama můžu dělat teďka? S tímhle nic, čekám na teplotu. Tohle můžu použít. Ale sníží mi to produkci tepla, takže teďka... A přidá mi to sice korunu do produkce peněz, ale to mi teďka nevytrhne, teďka to nepotřebuji. Takže teďka zase z tohohle nic. Abych umístil... Ježiš, to vůbec zeleninu. Nebo jak se to... Les se to jmenuje, ne zelenina. Takže já můžu jít na produkci, se mi zdá. Budu produkovat. Produkuju 15. Jedno kladivo. Dvě rostliny a pět tepla. Mohl jsem použít to teplo a tamhle ho zvýšit, ale tak to můžu udělat příště. To můžu udělat opakovaně. No a teď jdu teďka do dalšího kola. Takže zase si vezmu další 4 karty. A pěstování plodin. Teplota musí být minimálně plus 4. Tam ještě zdaleka nejsem, zvýší mi to produkci peněz o 2 a produkci listů o 2, takže to chci. Zase něco do budoucna, já se tam nedostanu takhle. Já už nechci, teď naposled kupuju karty, které chci do budoucna. Pokročilý systém. Musíte mít minimálně po jednom symbolu rostliny, mikroby, zvířata, a pak mi to dá body, vůbec nechci. Lišejník, teplota musí být minimálně minus 24.
což tam budu za chvíli. Přidá mi to produkci rostlin, to chci, už zase do budoucna. Říkám naposled tohle kolo. Titanový důl, zvýší mi produkci titanu a nechci. Tak. Takže potřebuji zaplatit 6. Teď je to moje. Tak a tohle potřebuje teplotu. Jo, to potřebuje plus 4. Mně se to zdálo nějaký hodný. Já myslel, že je to kyslík. Ne. No, tak to je blbý. No, tak to jsem si koupil kartu na prd, to můžu rovnou prodat zase. Ale tak když už jsem si koupil, tak si nechám. No, teďka musím zvyšovat teplotu, abych se dostal na 24 a mohl tady to použít. Takže já rovnou zvyšuju. To znamená 5, 6, 7, 8. Zvýším teplotu o 1, to znamená zvýším terraformační rating. A ještě můžu jednou. 5, 6, 7, 8. Sakra. Takhle. Tak. No. Těchto je málo. Ještě jednu potřebuju, abych to mohl přeměnit na ten les. No a já jdu na produkci, takže to máme 17 už beru. 15, 17. Tak a co se děje tady? Tady jedno kladivo. Dvě rostliny. A 5 tepla. Tak. A já si tady nedávám tu energii. Musím nějak přehlít úplně. Minule jsem si určitě měl taky dát. To je škoda. No a teďka jdu do další generace, to je už 7. Takže zase karty. A teď už nekupuju do budoucna. Teď už žiju dneškem. Zase nějaký mikroby. Položte jednu jednotku mikrobů na jinou kartu. Nechci. Na mikroby nehraju. Tohle chce 3 oceány. S ní sebere mi to jednu jednotku zeleně a zvýší produkci. To je dobrý. Ale to bych musel zase... Do budoucna jsem řekl, že ne. Tak, vývojové centrum. Za jednu energii si líznu kartu. Sakra, to je taky dobrý. To chci. Tak to chci. Můžu to postavit. Vypadá, že jo. A poslední je vyvolání oblačnosti. Potřebuje to 3 oceány. Snížilo by to produkci peněz, kterou mám na nule, a zvýšilo by to produkci zeleně o 2. To je dobrý. Jenže nejsou oceány. Takže tohle chci, to zaplatím 3. Je to moje. Rovnou to chci postavit. Stojí to 11 a já můžu použít ocel, která je za 2. Takže 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A korunu 11. Vykládám to sem. Tahle červená karta má jít úplně pryč. Červený se tady nepočítaj. Tohle chci vidět. Tak, sleva. Tady žádnou slevu nemám. Tak. Takže to by bylo tohle. Co já tady dál můžu dělat? Minimálně 24. Ještě musím o 1 zvýšit. Abych mohl tohle zahrát. Tady to potřebuje oceány, tohle to potřebuje produkci peněz, tohle potřebuje hodně energie. Minus 20, to si dám dopředu, až budu mít teplotu minus 20, tak to půjde použít. No. Tady je izolace, to bych mohl použít už teď, že by mi to vydělávalo ty peníze, ale... To já nechci, já stejně potřebuji, abych měl produkci 2, abych mohl... Tohle mě nevytrhne. A nic by mi to sebralo jednu produkci tepla, ta se mi teďka líbí. A tohle musí být teplota plus 4, no to je úplně mimo, to můžu prodat. Takže tady nic. Tady taky nic, to je, no i když já mám 20, 30 dokonce mám, to bych dokonce něco mohl položit, třeba ten oceán jeden, ten jinak nepoložím, než jestli ho takhle budu kupovat, nebo když mi ho dá nějaká karta. Takže já si to asi takhle vyřeším, že dám 18. 2 si vrátím.
položím oceán, kam ho položím? Tady nic zajímavého není, takže tady dostanu všude dva stromy, tamhle dvě kladiva, a nebo dva titány. Takže já asi si vemu ty dvě kladiva, ty využiju víc. No, to by bylo tohle. Potom tady můžu umístit za 7, 2, 4, 5, 6, 7, můžu umístit les, les můžu vedle vlastních destiček a zvyšuje kyslík. Takže moje vlastní destičky jsou jenom tady, takže já to musím dát sem. Tady dostanu jednu jednotku zeleně a tady dvě. Teda jednu jednotku zeleně a titán a tady jednu jednotku zeleně. Takže tohle je lepší. Takže zeleň a titán. Titán, zeleň. No. A když budu mít ten třetí, co pak můžu postavit? Tenhle chce 4-3. Tenhle ten nitrofilní mech. Jo, ten by mi zvýšil produkci rostlin o 2. Dobrý. Takže kolik stojí ještě ten oceán? 18. 10, 11, 12, 13, 14. Tak na to nemám. Takže já musím jít dál. Takže jdu do produkce a dostávám 17. 15, 16, 17. Dál dostávám jedno kladivo. Dva lístky zelený. Jednu energii. Tam měla jít. Do tepla se promění každý kolo. A pět tepla. Tak, to znamená, že jdu do dalšího kola. 8. Už jsem za polovinou. A vůbec to tady nevypadá, že bych se blížil k těmhle hodnotám. Takže zase 4 projekty. Obchodní čtvrť. Sníží produkci energie, takže to vůbec, ale zvýší mi produkci peněz o 4. To je zase dobrý. Jenže já tu energii mám na jedničce, to je úplně trapný. Takže nic, no. Ale jinak by to bylo dobrý, no sakra. Dokonce to jde zaplatit i ocelí. A když já zničím tu jedinou energii, tady zase. Tohle mi umožňuje zvýšit produkci energie o 4. To bych tak chtěl, jenže to vyžaduje 4 vědy, já mám jednu. Takže to nechci vůbec ani číst. Obchodní čtvrť. No, to si nechám naposled. Podzemní detonace. Můžu za 10 peněz zvýšit produkci tepla o 2. Tak s tímhle to zkusím. S tímhle bych tu teplotu vyhnal nahoru asi možná trochu rychlejš. Antigravitační technologie. Zahrajete-li jakoukoliv kartu, máte slevu 2. No. Jenže co to má za podmínku? 7 vědy. Já mám jednu. Nechci. Obchodní čtvrť, no to je tohleto. Takže já si zničím jedinou produkci energie, kterou mám, výměnou za 4 koruny za kolo. Asi to zkusím. 4 produkce, stojí to 16 plus 3. To je 19. 4, 8, 16. Tady by se mi to vrátilo. Nemá to smysl. Má to smysl jenom v tom smyslu, že když něco potřebuje snižovat tady produkci peněz, což je tohle, tak bych to mohl použít. Takže kvůli tomu to já koupím. Takže to je 6 korun zase. No a teďka já to teda použiju rovnou. Já bych chtěl oboje tohle použít. Jenže na to nebudu mít.
Slevu na to nemám. Támhle si můžu zaplatit energii za kartu, takže to udělám. Asi zaplatím tady jednu energii a použiju tuhle akci, na kterou si mám dát takhle kostičku, jakože je použitá v tomhle kole. Ale ona to není potřeba, protože další už nemám. Takže co dostanu za kartu? Otevřené město. Kyslík minimálně 12%, to je skoro u konce. Snižte svou produkci energie o 1 a zvyšte svůj příjem o 4. Udržíte 2 jednotky rostlin a umístíte město. Nechci, prodám to za korunu. No. A já teďka tady kolik mám? 20, 2, 4, 6, 26 korun, ale tady to můžu platit i ocelí. Já to možná i dám dohromady, tady ty dvě. Dobře, takže já teda to použiju. Zaplatím 4, 6 a 10. Takže tohle. Jde to sem. A znamená to, že si snížím produkci energie, taková škoda, a zvýším o 4 produkci peněz a ještě umístím tady speciální destičku s eurem. Kam to mám umístit? Umístěte tuto destičku terénu. Prostě ji mám někam umístit. Pokud sousedí s městem, tak na konci dostanu bot. No, to mě nezajímá. Takže předpokládám, že ji nemůžu umístit do oceánu. Takže já ji umístím sem, protože tady dostanu kartu. 4, 5, 6, kdybych tamhle dostal dva listy. Karta je pro mě důležitější asi. I když karta stojí 3 koruny, jo. A když si tady vemu dvoje kladiva, tak to je za 4. To už je lepší. A když si tady titány si nevemu. No. Tak já si asi... A karta mi může být na nic. Já si vemu radši ty kladiva. To je lepší. No. To byla vlastně karta. A teďka ještě jsem chtěl udělat tohle. A to je podzemní detonace. To stojí 6. Se na to nemám žádnou slevu. Škoda, že to není typu země. Takže zaplatím 5... 6 a jde to sem a znamená to, že když zaplatím 10, tak se mi zvýší produkce o 2. A já mám 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já mám akorát 10, takže bych to mohl udělat ještě. Ať je tady pořádný teplo. Takže 5, 6, 7, 8, 9, 10 a zvýším si produkci tepla o 2. Na 7. Tak. Peníze nemám žádný, takže jediný, co bych mohl postavit, je něco za ocel, to je tohle. Vyžaduje minus 20, s tím jsem nehnul. Ale stejně to stojí 10, to by muselo stát 4 něco, že jo, to je tady izolace. Sníží se produkce tepla, zvýší se mi příjem. To bych teďka mohl udělat, jenže nemůžu, protože nemám peníze. Takže tady nemůžu dělat prakticky nic, ale můžu dělat tady 5, 6, 7, 8, 2 si vrátím a zvýším si teplotu. A tady je bonus, že se zvyšuje produkce, takže mám na 8. A když jsem zvýšil teplotu, zvýším si rating na 18. Tak. A to je asi všechno, co jsem teďka mohl udělat. Takže já jdu na produkci a teďka mám 18. 15, 16, 17, 18. Potom jedno kladivo. Potom dvě rostliny. Energii už žádnou, bohužel. A 8 tepla. Tak. Takže jdu na 9. Už se blížím ke konci. Blížím se k prohře. Takže další 4 karty. 1, 2, 3, 4. Záplava. Za 7 korun.
Můžu umístit destičku oceánu. A libovolnému majiteli jedné ze sousedních destiček terénu můžete odhodit až 4 koruny. To chci, protože za 7 dostanu vlastně destičku oceánu, která jinak stojí 18. Dál obří ledový asteroid. Pane bože, tady se toho děje. Taky stojí 36. Zvýšte teplotu o 2. Umístěte 2 destičky oceánu. Odhoďte až 6 rostlin libovolného hráče. To mě nezajímá. To 36. Hele, já to chci. 2 destičky oceánu a teplotu o 2. Tak to je hustý. Palivové agregáty. Sníží to produkci peněz. Ale dal jsem si vůbec peníze i za to, co tady teďka mám. Měl jsem 0, chtěl jsem 18. Nedal, ale já jsem si měl dát ještě 4. Jsem zvyklý, že jsem žádný peníze neprodukoval. Tak jsem si to nedal. Takže takhle, abych se okrad. Snížím příjem o 1 a zvýším produkci energie. Hele, zase se vracím k té energii. Takže to asi chci, stojí to jenom korunu. A ušlechtilé slitiny. Titan mi vygeneruje. Vaše zdroje titanu a oceli mají o 1 vyšší hodnotu. To je dobrý. Takže kladiva budou za 3, titan bude za 4. To je dobrý. Nepotřebuje. To je škoda. Hele, tady to jde titanem zaplatit, ale já mám jenom jeden. To je sice dobrý, ale už je na to asi pozdě. Stojí to 9. Nemám na to slevu. Já bych to ale asi chtěl. Takže když si teďka tohle všechno nakoupím, tak tady... No hele, nemůžu mít všechno. Takže bohužel já to budu muset zahodit. Ale vůbec se mi nechce teda. Jako vůbec ale. Takže to znamená, že to nezahodím. Já si to koupím. To znamená, 12 musím zaplatit za karty jenom. 12. Teď mi měly přijít, nebo teď v příštím kole by mi měly přijít karty, které jsem měl na začátku, se kterých jsem si nevybral ani jednu. To bych potřeboval, protože tady furt utrácím za ty voloviny. Takže, kolik mám? 12, 14, 15. 15 korun na nějaký kladiva. Za kladiva jde zaplatit akorát tohle, palivové agregáty. Takže to udělám. Zaplatím... Jenže ono to stojí 1, to bych prodělal. Dobrý, takže já zaplatím. Tohle už jsem si měl vzít sem. Zaplatím 1. A snížím si produkci o 1 peněz. A zvýším si energii. Produkci energie. Tak. Dál. Záplava. Vyřeším asi záplavu, protože tohle to může počkat. Ta vyšší cena toho, jo, tohle to počká, vyšší cena těch kladiv a titánu, takže tohle stojí 7, je to červená karta, ta bude pryč. Takže to stojí 7, 5, 6, 7, žádná sleva na to není. Umístěte destičku oceánu zadarmo. To šoupnu, tady bych dostal 2 titány, jelikož pak budou dražší, jak by se za to... Jenže já za titán jsem tady ještě nic nepostavil. Takže kdo ví, jestli se tak ještě stane. Lesy stavět potřebu, takže potřebuji listí. Jednotky zeleně, takže já nevím, co mám dělat. Cen buď sem, buď titány, anebo zeleň. Já to asi risknu. Potřebuji tady na něco. Ty titány. Tady na ten. Aha, na ten asteroid. Tak jo, tak já to postavím sem a dostanu 2 titány. To až zvýším tu cenu, tak to bude 1 za 4, 8, 12. To je dobrý. Tak a teďka, já už nemám peníze. Na záplavu. Jo, to už jsem udělal. Aha, to ještě pokračuje tady. Libovolnému majiteli jedné ze sousedních destiček terénu můžete sebrat až 4, nebo odhodit je.
To mě nezajímá, takže to jde pryč. A já mám ještě tady tři kladiva a ty titány, tady to je moc drahý. Tři kladiva to znamená 6, ale já bych to teďka stejně neměl utrácet, kdybych na to měl. Protože si potom zvýším cenu a bude to lepší. Na tu jadernou elektrárnu už teďka mám, už můžu snížit příjem o 2. A energii budu mít plus 3, no to bude pecka, jenže já už jsem na konci hry. Takže to si dám nahoru. Tady to může zvyšovat kyslík. No, tak to tady teď moc neudělám. 10. Já mám 6, 7, 8 celkem s kladivama. Slevu na to nemám, já mám slevu jenom na zemi. Na karty typu země. To tady nemám žádnou, že? Samozřejmě, že ne. Energii nemám, takže tohle nemůžu. Tohle to budu stavit asi jako první. Takže já jdu dál. Já jdu na produkci. Jo. Potřebuji 18 plus 3. To znamená 21. Potom potřebuji jedno kladivo, dvě rostliny. Tady jsem mohl oteplovat ještě tu planetu. A jednu energii. A 8 tepla. 5, 6, 7, 8. Tak. Jde se na další. Teďka nesmím kupovat, potřebuji hodně peněz. Tak, co se tady děje? Soleta. Co pak to je? Je to hodně drahý. 35. Zvýší mu to produkci tepla o 7. To je šílený. To je tak šílený, že to chci. Nechám si to tady na pozdějiš. Oblast těžby. To už jsem tady měl, ne? Umístěte tuto destičku na pole poskytující bonus oceli nebo titanu sousedící s jinou vaší destičkou. Zvýšte svou produkci daného zdroje o 1. No, to jsou ty skřížený kladiva s tím. A to, jo, ono je to tady víckrát, ta destička. Aha. To se mi docela hodí, že mi to bude produkovat víc kladiv nebo víc titanu. Asi spíš víc kladiv. Takže to bych chtěl. Asi jo. Jezero Marineris. Teplota musí být minimálně 0. To je tady. To je daleko. Ale dostal bych dvě destičky oceánu. A já tu teplotu tam možná vyženu. Já to mám tady na hodně teplá. Zdravotnická laboratoř. Zvýšte svůj příjem o 1 za každé své symboly stavby. O, včetně této karty. A těch mám hodně. To mám skoro všechny. Tak to chci. No ty mám tady ty dvě další. Tohle je moc drahý s tím teplem. Jako bylo by to dobrý. 7 produkce tepla navíc. To je šílený. To bych si mohl nechat i tohle druhý, protože za chvíli bych měl plus 8, což jsem ještě nikdy nedokázal. A nebo si to jenom myslím, možná bych tam ani nedojel. Už jsem skoro na konci. Já si to snad nechám. Já si to nechám. A tohleto, když je teplota 0 stupňů, zaplatím 18, já si to nechám všechno. To mám ale určitě zahazovat, protože já pak nemám peníze na to. Už tady mám hromadu karet a nemůžu je používat, protože všechno kupuju. Tak dobře, naposled jsem koupil tady to. To mám 12. 12 utratím jenom za to, že jsem si nakoupil karty, projekty. A teď už nemám na to, co jsem chtěl. To si nechám stranou asi. Že tohle potřebuji 0 stupňů. Tohle potřebuji hodně peněz. Tady potřebuju nic. To mi dá. Zvýšte svůj příjem za každé 2 symboly. No. Za každé 2 symboly. Aha, tak to zase není tolik výhodný. No, tak to je blbý. To jsem si koupil zbytečně. To si zvýším příjem o 1, 2, 3.
O 3, jo. To mě teda vůbec nevytrhne a zaplatil bych za to 13. To radši prodělám ty 3, za který jsem to koupil. A můžu to ještě za jeden prodat, takže prodělám jenom 2. No nic, no. Já jsem líp číst. A oblast těžby. Jasně, tohle můžu. Jo, já si musím ale nejdřív tady zvýšit tu produkci, aby kladiva platili za víc. Takže tohle. Za 9. Už mám 2 vědy, což mě je na nic zatím. Tak. A to znamená, že teďka budu líp nakupovat. Takže pomalu si to projedu, co všechno mám. Už to mám hromadu a už nechci kupovat další. Opravdu ne. Takže co udělám, tak já si tady utratím 1 za líznutí karty. Abych měl 1 ještě do zásoby zadarmo. Takže co pak tady máme? Prachové těsnění. Na plánu musí být max 3 destičky oceánu. To je jenom kvůli tomu, abych dostal bod. No tak to je úplně zbytečná karta. Dobře, takže to bylo k ničemu. Zbytečně jsem utratil 1 energii, mohl jsem si ji nechat na teplo, bylo by to mnohem lepší. Tamhle můžu zaplatit 10 a měl bych produkci o 2 vejš. To taky nechci. Je otázka, co je zase lepší. No nic, nic, nic. Takže. Teďka bych mohl konečně tu jadernou elektrárnu postavit. To znamená, že ta potřebuje zaplatit 10. Kladiva teďka stojí 3 místo 2. Takže já zaplatím 3, 6, 9 a korunu 10. Takže jsem zaplatil tohle. A to znamená produkce peněz o 2 dolů, ale produkce energie o 3 nahoru. 1, 2, 3. To se mi líbí. Tohle budu hrát příště za 4 energie, titánium a kyslík nahoru. Snad to budu hrát příště. Tady na to nemám peníze. Kolik mám titánia? 3 a žádnou produkci. To není dobrý. To je 8, 12 a potřebuji 36. Teplota minimálně 24. Ale to už můžu použít, ten lišejník. Už mám teplotu dobrou. Stojí 7, takže na to nemám. Farmy v oblasti Noctis. Musí být minimálně 20. Hele, tak já zatopím. Tady za 8, takže 5, 6, 7, 8. Samozřejmě jsem měl topit hned, jak to jde, protože mi to zvyšuje rating a tím pádem i příjem peněz. Takže to je o 1. O 1. 5. 6, 7, 8, ještě jednou. O 1 dostanu bonusovou produkci, takže už jsem na 9. O 1. Tak, tady mám nějak hodně listí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže 7 si vemu. A můžu umístit jeden lesík. A lesík už můžu umístit kolem svých vlastně. To znamená, že já vlastně žádný svoje kostičky nemám, kromě těch lesů. To znamená, že je to jednoduchý. Já to šoupnu sem, dostanu za to 2 jednotky zeleně. No. No a teď můžu teda pokračovat tady. Když mám už zvednutou teplotu trošku. Takže co tohle? Minus 20 to chtělo, to už mám. Takže už tohle můžu vyřešit, jenže to stojí 10 a může to použít kladiva, ty mám 1, takže bych zaplatil, že já mám 4, hodnotu 4, takže to teď nemůžu dělat, ale mohl bych to udělat někdy příště, takže si to dám nahoru. Co tady máme dál? Velkou přehradu. Potřebuje minimálně 4 oceány, jsou tady 3, takže to nic. Nitrofilní mech potřebuje 3 oceány, takže to už můžu. To si dám nahoru. Tohle to jsem si asi kupovat nemusel, protože no, snižte libovolně produkci tepla a zvýšte si příjem.
já ten příjem jako, já potřebuji to teplo, já potřebuji všechno, teplo i příjem. Nechám zatím vzadu. Pěstování plodin plus 4 teplota, to je daleko, to tam nedojedu. Teplota musí být minimálně 0, nedojedu. Přidáme to produkci 7 tepla. To jako chci, no, ale si nechám úplně na konci. Zdravotnická, jo, tato blbost, co mi dává, zvyšuje příjem tamhle za ty symboly. To je ten omyl, ten asi rovnou prodám. To prodám, dostanu korunu. A tohleto zvýší mi to produkci. To si asi taky vemu. Protože, moment, umístěte tuto destičku na pole poskytující bonus oceli. Nebo titanu. Sousedící s jinou vaší destičkou. A jelikož já mám jenom tady ty stromy, tam nikde titan ani ocel není. To není dobrý. Takže to je mi na prd. Tady bych se rozšoupnul, no tak já si to nechám tady vzadu. No, takže tady asi už nic. Takže já provedu produkci, to znamená, že dostanu 20 plus 1, takže 21. Potom dostanu jedno kladivo, dvě rostliny, 4 energie a 9 tepla. 5, 6, 7, 8, 9. Tak, posouvám se nahoru a jdu na další kolo. Teď si beru 4 karty a nic si nekupuju, už nic nechci. Vesmírná zrcadla. Za 7 korun zvyšte svoji produkci energie o 1, nechci. Chtějí mě nalákat, ale nechci, už mám produkci energie. Podpovrchový rezervoár. Umístěte destičku oceánu za 11, místo za 18, tak to chci. Ale plus 3. Furt je to o něco levnější. No. Dobytek. Umožňuje to dělat akci, že obsah kyslíku musí mít minimálně 9, snižte svou produkci rostlin, no a vůbec nechci. Voda z Evropy. Za 12 korun umístíte destičku oceánu. K platbě můžete použít titan jako karty, u karet kategorie vesmír. Aha. No, to je dobrý. Tohle totiž stojí 11 a dá mi to jednu destičku. Ale tohle, kdybych postavil, tak za 12 můžu stavět, což je sice dobrý, že já nemám peníze na to. Ale můžu to dělat opakovaně, tohle můžu jenom jednou. Kolikrát já to ještě zvládnu, to stejně nemám šanci. No, to už je pozdě, no, zahodím to. Takže tuhle si koupím za 3. No a co teďka budu dělat? Teďka jsem chtěl tady řešit. Ale já jsem si tady položil 3 lesy a teď naposled jsem si nezvýšil to, kyslík, ale rating jsem si myslím zvýšil. No a stejně mi to nějak nevychází, to mám být tady. Raz, dva, tři. To znamená raz, dva, tři. Tak. Jsem si určitě nezvýšil rating někdy. A tohle jsem taky nezvýšil. No, no nic. Tohle jde napravit, tady to už nevím. No já teda udělám jednu věc. Začnu tímhle. 5, 6, 7, 8. Zvýším teplotu. Zvýším rating. No a tím jsem asi skončil. Takže karty. Kolik mám? 20. Kdybych chtěl tuhle tu šílenost, tak potřebuji 36. 4, 8, 12. No mi nevystačí. I kdybych zaplatil titánem. Titániem.
Tady mám nakoupených takových karet, všechny bych chtěl, ale prostě to nejde. Tak já asi si koupím ten mech. A nebo ty hutě. Hele, hutě. To by šlo. Přehrada nejde. Jezero. To by nešlo. Já snad udělám ty hutě. No. Když jsem si, už v prvním kole jsem si na ně brousil zuby. Tak já je tady postavím. Dokonce můžu zaplatit i kladivama, neboli ocelí. Takže potřebuji zaplatit 13. Tady mám 6. A doplatím to korunama. Vrátím si 3. A počkat. Zaplatím 6. A 6 si vrátím, ne? Teď jsem úplně zblblej. Zaplatím 6, 7, 8, 9, 10. Počkat, co to tady počítám? Moment, znova. Takhle jsem to vyřešil. Takhle jsem to měl. 3. A takhle jsem měl tohle. Takže já potřebuji zaplatit kolik? 13. 6 zaplatím kladivama. Takže 6 mám zaplaceno. A ještě 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13. To je 7. Takže 3 si vrátím. No, teď jsem to měl dobře. Co tady blbnu? No. A teďka můžu zaplatit 4 energie a dostanu titán a kyslík. 4 energie mám, takže je zaplatím. Dostanu titán, kyslík a díky tomu rating. A použil jsem to. No to tam nemusím dát tu kostičku. Já na ní stejně zapomínám i pak sbírat zpátky, ale na opakovanou akci stejně nemám suroviny. No. Takže to je tohle. A dál. Co já můžu udělat? Tady nemůžu proměnit už nic. A mám 12, 13 korun a nějaký titány. Titánia. Ne, titány. Mohl bych postavit tenhle ten mech konečně. Ten stojí 8. Vrátím si 2. A ještě to stojí 2 rostliny. A zvýší mi to produkci o 2. Ale teďka ke konci hry už je to zbytečný. To mělo být někde na začátku. Mám takový dojem. Takže teď mám 2, 4, 5. 5 korun. Za 5 korun toho moc tady nepostavím. Kladiva žádný. A tady něco za 2, jasně. To nechci. To můžu rovnou asi zahodit za korunu, takže mám 6 korun. Tak. Tady to je nějaký levný. Bonus oceli na sousední, no, nemám. To můžu asi taky zahodit, kdybych potřeboval. Zvyšte produkci tepla o 7, no to. 18, 2, 4, 6 a titány, 6 a titánia. Tady to jsou kladiva. Minus 24, tohle bych mohl. Ale musel bych prodat tu kartu. Takže počkat, tady mám ještě tohle vůbec. Farmy v oblasti Noctis. Minus 20, to bych taky mohl. Minimálně 20. Zvyšte svůj příjem o 1, obdržíte 2 jednotky rostlin. Jenže to už nepotřebuju. No, takže já mám akorát na tohle, když prodám kartu. Takže já to asi udělám. Jenže já ty lesy asi tady budu moc zvyšovat kyslík tou energií každý kolo. To zvýším 3x a je konec hry. No, to prostě už nezvýším, nedostanu nikdy nahoru.
A ještě jsem zjistil, že jsem se okrát, protože mám dojem, že jsem ty kladiva počítal za dva, a ne za tři, když tady mám zvýšenou cenu. No nic, no. No takže co já budu dělat? Já si zahodím tuhle tu kartu. Dostanu korunu. Tím pádem mám sedm. A postavím tohle. Lišejník. Takže zaplatím všechno. A ten mi zvýší produkci tady rostlinu o jedna. No a tím jsem skončil. Takže produkce, to je 22 plus 1, 23. A jedno kladivo, pět rostlin, čtyři energie a devět tepla. Tak jdeme do další generace, vezmu si další karty. Už žádný nechci. Běžná elektrárna zvyšuje produkci energie. No to by mělo přijít na začátku za 4 koruny, zvyšuje produkci. To už je mi teďka asi, jako mě by se to hodilo, protože za 4 já tady zvýším kyslík a potom za jedna si ještě můžu vzít kartu. Jo. Takže by se mi to hodilo, no, jenže na tyhle dvě kola nevím. Přečerpávání vody. Za 8 korun umístěte destičku od oceánu. K platbě můžete použít ocel jako úkryt kategorie stavby. Jenom za 8, jo. To jsem měl mít taky na začátku. Kosmický přístav Phobos. Zvyšte produkci titanu o 1. Umístěte destičku města na pole Phobos. Kde je Phobos? Jsem tady někdy zastavil, ne? Jo, tady je Phobos. No. Tak to nechci. Těžařská expedice. Zvyšte obsah kyslíku o 1, odhoďte až dvě jednotky rostlin libovolného hráče. A přidejte si dvě jednotky oceli. To je taky dobrý, ale bohužel už tady u konce jako. Zase bych chtěl tady ty tři. Takže tohle zahodím, žádná produkce energie nebude, anebo bude, protože ji potřebuju. Takže tohle si koupím. Přečerpání vody. No. Ty oceány. Za 8 oceány. Ale stojí to 18, abych to vůbec položil. Ne. Já už to stejně nevyhraju, protože to tam nedám, ani kdybych to už teď měl vyložený, že jo. Těžařská expedice. Za 12. Asi to chci. Takže 6 musím zaplatit. 6, 7, 8, 9, 10. Tak. Použiju tuhle tu elektrárnu za 4. 3, 4. To znamená, zvýší se mi produkce energie o 1. Dál. Použiju 4 energie, abych získal jedno titánium. A kyslík o 1. 5, takže jde nahoru. A tady si zvýším ještě teplotu, to je 5, 6, 7, 8. Teplota jde nahoru, já jdu nahoru. 2, 3, 4, 6, to už mi nevíde. 5, 6, 7, tady si umístím zase tenhle ten zelený les někam poblíž mojí destičky. Třeba sem. Dostanu dvě jednotky lesa. Je rostlin. Tak tamhle už nic dělat nemůžu.
Takže co bych tady ještě mohl dělat? Ale vyšší cena, to mě nezajímá. To jsem provedl. Za 10 bych si mohl zvyšovat, to vůbec už neudělám nikdy. No, nic. Takže za 12 já na to nemám, já mám 11. Tak za 11 tohle taky už nikdy neudělám. A mně se tady množí to titánium. No, tak já zaplatím 11 a položím destičku oceánu. To znamená všechno, co mám. A destička oceánu jde kamkoliv, kde může být oceán. Takže třeba, kde jsou dva listy, třeba tady, dostanu dvě jednotky rostlin. No a tím jsem skončil, leda, že bych ještě za titánium něco postavil, což je tohle nebo tohle. To stojí 35, tohle 36. A já mám 2, 4, 5, krát 4, 20. Já mám 20. Takže to mi je na nic. A tohleto zvýší teplotu o 2 a umístím 2 oceány a tohleto mi přidá to teplo na 7. Tohleto není produkce, takže to bych mohl použít kdykoliv později. Důležitý je, nebo důležitější by bylo použít tohle, protože každý kolo by mi to generovalo o 7 tepla víc. No, jenže já teďka už nic nevygeneruju. Za kladiva můžu, to znamená jako kartu za 3, což tady vůbec není. Takže to nemůžu dělat, takže jdu na produkci. A produkce je, já mám 24 plus 1, takže 25. To přijde furt strašně málo, že vydělávám 25. A jedno kladivo. Dvě, ne, ale pět dokonce. Pět rostlin, pět energie, tak se mi to líbí. A 9 tepla. 6, 7, 8, 9. Tak, předposlední kolo. Já když už jsem tady, nebo nejdřív ty karty vlastně. Projekty, tady už nic, opravdu nechci nic kupovat, opravdu ne. Konvertor hmoty za jedno titánium minus 2 koruny. Zahrajete-li kartu kategorie vesmír, máte slevu 2. To není nic moc, ale tohle je super. Přidá to produkci energie o 6, zvýší. Jenže to potřebuje 5 vědy, já mám jednu vědu, druhou vědu. Nechci. Zábor území za 1, co to je? Umístěte svou obsazovací kostičku na libovolné pole, které není vyhrazeno pro specifické město nebo oceán. Na toto pole smíte později destičku terénu umístit jen vy, hraju pro jednoho. Takže mě to nezajímá. Chráněný habitat. Efekt. Soupeři nemohou způsobit ohrožení rostlin, blá, blá, blá. Pro víc hráčů. Průmyslové centrum. Za 7 korun zvyšte svou produkci oceli o 1. Drahý. Asi, nevím, ale nechci to. No, konečně něco, co mě nenutí si všechno kupovat. Takže já jsem tu. A kolik mám teď? Kdybych chtěl tohle použít. Tak mi to stejně nepomůže. Ale aspoň to chci udělat. Možná, nebo nechci. Já mám titán plus 1, to je 20. Takže ještě 16 bych musel doplatit, abych tohle použil. Takže já to použiju, tě sranda. Takže veškerý titán, veškerý titánium, a ještě 16 a už to můžu použít. To se zahazuje, takže to se tam ani nepokládá. Čili zvyšte teplotu o 2. 1, 2. 1, 2. Umístěte dvě destičky oceánu. Takže to půjde sem, abych dostal dvě zeleně. A zase sem, abych dostal další dvě zeleně. To znamená 4.
A soupeřům můžu odhodit 6, což mi je k ničemu, takže já to zahazuju. Tak a když jsem si tady na... Ne, tak počkat, ještě tady budu řešit. No, tohle to mi přidá příště 2 kladiva, to znamená 6 korun. Zaplatím za to 12. To je mi teď už na prd, ale zvýší to kyslík o 1. To je mi na prd. Teď. Teplota musí být minimálně 20, jasně, zvýšte přímo 1, obdržíte rostliny, nechci. Tohle mi zase... Hele, já ještě můžu použít tohle jako tradičně. Mám tady 5, takže za 4 použiju hutě a za 1 použiju vývojový centrum. Hutě mi dají titánium a kyslík. A tamhle si vemu kartu. Stromy za 13. Teplota musí být minimálně 4, minus 4. Zvýšte svou produkci o 3 a obdržíte rostlinu. Nechci. Tak jsem tady skončil 4, ale já mám docela dost těch oceánů. Tolik jsem jich nikdy neměl. Zvýšte produkci energie, to je sice hezký, ale teď už produkce je na prtmo celkem. Pěstování plodin. Musí být teplota vysoká. Tohle se mi líbí víc. Teplota musí být minimálně 0. Tak už se mi to nelíbí. Tohle je moc drahý. No, tady už jsem zase na začátku. Takže za 12. A na to ani nemám. Tady na to bych měl. Že mi to zvýší příjem a dá mi to 2 rostliny. 2, 4, 5, 6, 7. On mi nepomůže k ničemu. No, tak já si nebudu dělat nic, nebo já nevím. Tady můžu ještě udělat 5, 6, 7. Takže umístíme lesík. A lesík půjde sem. Dá mi to 2 jednotky rostlin. Potom 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4, 5, 6, 7, takže další. A zvýšil jsem kyslík, když jsem tam dal ten les, na to vždycky zapomínám. Další. A já to můžu dávat jenom na sousední políčka mých. Takže teďka sem nemůžu, tady je město Noctis. Takže já už můžu jenom semhle. A za to už dostanu jenom jeden list, jednu jednotku rostliny. Potom si tady zvýším teplotu, to je 5, 6, 7, 8. Teplota jde nahoru. Zase jsem si za to nedal kyslík. A když dojedu sem, tak tady mám bonus, že dostanu teplotu nahoru. Teď nevím, jestli i za to, ale asi jo, se zvyšuje za bonus. No ono se to ke konci rozjíždí. Takže... Bohužel málo jsem se rozjel. A kolik tady mám? 2, 4, 5, 6, 7. Jeden mi chybí, jedno teplo. To je škoda. Ale co se dá dělat? Tak ještě mám ale tady dost peněz. 10. Plus nějaký kladiva. To bych mohl ještě tohle vyrobit. A ještě titánium. Chcete něco titánium tohle? No tak na to životě mít nebudu. Takže leda, co má, co chce kladiva tohle. A tohle. Tohle to je lepší, protože no, já mám 3 rostliny, to mi dá 2. To budu mít 5. A bych potřeboval ještě 2, abych mohl postavit další les. Takže to mi nevíde. To je zase lepší tohle. To mi dá taky 2. Je to ale dražší a dá mi to produkci 2. Jenže to vyžaduje teplotu plus 4, to už je úplně na konci. Takže to je na prd. Na jezero mít nebudu, to stojí 18. To by byly další 2 destičky oceánů. To jsou tady jenom 3. To bych skoro ty oceány měl vyřešený. No, škoda, že jsem měl takový pomalej rozjezd, ale to mám vždycky. No, takže já udělám tohleto za 10. A zvýším si produkci peněz o 1, ale dostanu 2 rostliny. Takže mám rostlin 5.
Ještě potřebuji dvě, abych mohl postavit les. No a to tím pádem jsem asi dokončil všechno, co jsem tady mohl dělat teďka. Peníze nemám, karty už se mi taky tenčejí, takže jdu na produkci. A produkce je 31 plus 2, takže je 33. No to už je veselější, takže zase pozdě. Jedno kladivo, 5 rostlin, 5 energie a 9 klasicky tepla. 7, 8, 9. Tak a jsem v posledním kole. To znamená, že si tady vemu karty. Město Noctis. Tady je. Snižte produkci energie o 1 a zvyšte svůj příjem o 3. Nezajímá. Příjemně nezajímá. Modifikované viry. To jsou všechny ty zelený. Efekt. Zahrajete-li kartu z kategorie rostliny, mikroby či zvířata, včetně této. Vyberte si. Obdržíte jednu jednotku rostlin nebo položte jednu jednotku mikrobů nebo zvířat na právě zahranou kartu. Rostlin jsem zahrál celkem 3, takže by mě to vůbec nevytrhlo. Bych měl o 3 rostliny víc. No, nevím, jestli by mě to vytrhlo, ale hlavně to stojí 9 plus 3, ještě bych si to koupil. Tak práce v teple. Odhoďte 8 jednotek tepla a zvyšte svůj rating o 1. To se mi zdá jako moc drahý, když potřebuji utrácet teplo tady na to. To vůbec. A olympská konference. Zahrajete-li tuto kartu se symbolem věda? Nezahrajete-li kartu se symbolem věda? Jsem za celou dobu zahrál 2. Možná nějaký červený, který jsem odhodil, ale to nevím. A myslím, že tam ani nejsou takový znaky. Položte sem jednu jednotku zdroje věda, nebo odsud odhoďte jednu jednotku věda a doberte do ruky jednu kartu. No, tak to můžu rovnou zahodit. Takže nic nechci, jsem spokojený. Nic jsem neutratil. A teď musím vyhrát. No, takže teď musím zvednout teplotu až sem, kyslík až sem a umístit ještě 3 oceány. Jsou tam 3, že jo? Jo? Vypadá to, že jo? Abych vyhrál. Což se nestane. To už víme. Čili, potřebuji já tady utrácet energii za něco? Nepotřebuju. Takže vyřeším nejdřív energii. Zase jako předtím. 4 utratím na hutě a 1 za novou kartu. Takže dostanu 1 titánium. Posunu kyslík o 1. A líznu si 1 kartu. Tráva. Teplota musí být minimálně minus 16. Jsem přesáhnul, tak vysoko jsem v životě nebyl. Zvyšte svou produkci rostlin o 1, obdržíte 3 jednotky rostlin. Zajímavý. Kolik já tady mám rostlin? 5, 6, 7, 6, 7, protože já platím jenom 7. A umístím tady ten les, který můžu umístit jedině sem nebo sem. Nebo sem, aby se mi to vyplatilo, k něčemu to bylo. Já to umístím sem. Nezapomenu si zvýšit kyslík a rating. Tak. To by byl les. Teďka, když já bych tady dostal 3, 4, 5, 6, jeden by bude stejně chybět, takže to vůbec nemusím hrát, takže já to můžu rovnou prodat. Dostanu za to korunu. Jestli tady teda... Ale... Možná bych nemusel. Moment. Kolik to stálo? To stálo 11. A to možná udělám teda. Tak já ji prodávat nebudu. Protože když zahraju tohleto, já to nezahraju. Já potřebuji plus 4 na tohle, abych to zahrál. Stupně. Takže nic, no. Protože bych dostal 2 rostliny. Pak bych zahrál tohle, dostal bych 3 rostliny a mohl bych postavit další les. Takže tyhle 2 nepotřebuju, protože to nemá význam. Takže já je prodám, to mám 2 koruny. Tak co tady zbývá? Zbývá tady
Zvýšení produkce kladiv. A zvýší to i kyslík, ale tak to si ještě nechám. Potom zvýšení produkce energie. Nezajímá mě energie, protože další produkce, nebo na další produkce bude ještě. No, ale už mi bude k ničemu ta energie, takže to můžu prodat. Takže za korunu. Jezero. Musí být teplota 0 stupňů. Tak já si ještě zvýším teplotu. Tady koukám, že mám hodně tepla. 5, 6, 7, 8. Teplota jde nahoru. A 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Akorát to vyjde ještě najednou. No, ale stejně mi to nestačí. Jsem na teplotě minus 2. Potřeboval bych být na teplotě 0. Takže tohle to nezahraju. To je škoda. Ještě bych mohl zvýšit teplotu tady, když zaplatím 14. Takže tohle si zatím schovám. Tohle to by mi zvýšilo produkci tepla. Produkci nepotřebuju, protože už jsem na konci a už nic produkovat nebudu. Respektive produkovat budu, ale nebudu moc to teplo použít na zvýšení už teploty. Tak a teďka tady mám tohle 100. Zaplatím 12, zvýším si kyslík o 1, to by šlo. Přidám si dvě kladiva, to by taky šlo. A budu mít na oboje, když tohle oboje. Jenže k čemu mi to bude? To k ničemu nebude, tady to prostě nemůžu zahrát. Protože nemám teplotu 0. Já to nijak nezvýším už, tu teplotu. Nebo vlastně zvýším. Když chci zvýšit teplotu, musel bych použít tohle. Asteroid. Navíc asteroid, aby tam dopadl a zvýšil teplotu. To stojí 14, takže já to udělám. 10, 12, 14. Navedu tam asteroid a zvýším teplotu o 1. To znamená, že tady je bonus, že můžu umístit zadarmo oceán. Takže ho umístím tady, abych dostal dvě jednotky listí. No a teď ty karty, co jsem prodal, by mi ještě umožnili koupit jeden les, umístit jeden les a zvýšit ještě kyslík o 1. Pravděpodobně. To jsem je nemusel prodávat, ale to už je teďka jedno, to stejně bych už to nevyhrál. No a teplota je teda 0. Já jsem to dokázal. Takže teplota je 0, takže já musím zaplatit 18. Takže zaplatím 20, 2 si vrátím. A stavím jezero Marineris, který mi dá dvě destičky oceánu, který můžu umístit. A oceán jsem splnil, tak aspoň něco. A můžu je umístit někam. Hele, to mi zase dá nějaký tady ty jednu a druhou jednotku zeleně. Čili já mám 2, 4, 5, 6, 7. Já mám krát 7, ale mě to ještě vyjde. 3, 4, 5, 6, 7. To znamená další les, který můžu dát jenom k sobě. Tady jsem se sunul takhle směrem sem, protože tady už jsou bohatý. No a dá mi to jednu jednotku listí. Tak a zvýším si kyslík a zvýším si rating. No. No a to je asi konečná. Protože peněz už mám málo. Mám jenom 5 korun na to, abych tady něco dělal. Nejde. Můžu akorát tuhle kartu prodat. Takže já ji prodám. Dostanu korunu. Takže mám 6 korun. Za to taky nic neudělám. Tohle jsem všechno využil, teplo jsem všechno využil, takže už jsem skončil. Tady mám akce za energii, to už jsem udělal, tohle taky. Tohle zvyšuje cenu titánia a oceli
za 10 můžu zvýšit produkci tepla, to nic z toho nechci, takže to je konec. Ale ještě není konec, ještě probíhá poslední fáze a to je produkce, takže nevím sice k čemu, ale 37 plus 2, to je 39, 35, nebo 10 řekněme, tak to můžu dělat rovnou takhle, ne. Abych si připadal bohatý asi. Pak jedno kladivo, 5 zeleně, 5 energie a 9 tepla. 7, 9. Tak. No a to je konec. Já tady ještě můžu, tam je napsáno, že můžu po té produkční fázi udělat speciální věc, že můžu zelenina, sakra. Furt mi jde na jazyk zelenina. Jednotky zeleně, nebo jak se to jmenuje? Jednotky zeleně prostě. Transformovat na lesy, ale už si za to nemůžu zvyšovat ten kyslík. Stejně jich má málo, takže to nemůžu dělat. To je nejspíš jenom asi kvůli bodům, když se hraje pro více hráčů. Protože jinak ničemu to není. Já potřebuju zvyšovat tady ty parametry. No, takže to jsem dohrál a prohrál. Přesně jak jsem předpokládal. Ale nepředpokládal jsem, že se dostanu tak daleko, respektive, že zvýším ty hodnoty tak vysoko a dokonce, že vyčerpám všechny oceány. To jsem teda nečekal. Takže teďka jsem se dostal asi nejdál, co jsem se kdy dostal. Většinou jsem neumístil skoro žádnej ten oceán a tady to jsem byl někde v prostředku nebo na začátku. Takže docela úspěch na mě. Moje nejúspěšnější hra zatím. Takže možná, že bych si to dal příště znova. No, uvidím. Nebo že bych si to dal znova rovnou teď. Možná jo. A vybral bych si asi jinou korporaci. Tam si mám vybrat dvě náhodný a jednu z nich si vybrat. Tohle je zrovna taková příjemná, že rovnou zvyšuje produkci něčeho na začátku a rovnou dá ještě nějaký odměny, i když má méně peněz. Protože ta produkce pro jednoho hráče všude začíná na nule, to je strašně drastický. A když prostě nechodí karty, které zvyšují produkci, tak člověk nemá co dělat. No, takže jako na začátku, jak jsem si chvíli nechtěl ani vzít žádnou kartu, tak to je zlý, tam právě potřebuji rychle nastartovat tu produkci všeho, aby se mi tady zvyšovaly všechny suroviny, co potřebuju. A potom teprve můžu si něco kupovat a dělat. No, jenže když začnu zvyšovat produkci někde od půlky hry, tak to už je pozdě. To už se potom nedá stihnout. No tak to byl Mars, terraformace a příště to zkusím líp. Čau.